Poslední letošní noc už je, vážení a milí, v plném proudu a tak vás zvuk nám na Kavčí hory, kde právě teď začíná velká silvestrovská show. Pevně věřím, že se s námi budete až do půlnoci dobře bavit. No a protože z našich upoutávek asi víte, kdo a co vás čeká, dodám jen, že dále se o vás budou starat skvělí hostitelé. Jiřina Bohdalová a Vladimír Hron, kterým předávám slovo. Vážení televizní diváci, vítáme vás naposledy v tomto roce u televizních obrazovek při sledování našeho silvestrovského programu. Doufám, že šampaňské už je vychlazené, křupky jsou na stole a vaše paní znovu udělala ty fantastické chlebíčky stop, jako v loni. Stop! No pane Hron, co tam děláte? Začínat můžete teprve, až vám řeknu. Já to tady mám dneska přece všechno pod palcem. A první slovo mám mít taky já. Já myslel, že vy jdete po mně. Já, že jdu po vás? Ve vašem věku? Kdo vám tohle nakukal? Helejte, pane Hron, vy se teď hlavně soustředte, abyste byl světový. Rozumíte mi? Víte, jak to myslím? Ne. No. Ano, to je jedno. Pane Hron, hlavně se jděte rychle připravit, jo? Dobrý večer. Vážení a milí televizní diváci, dneska jsem to všechno vzala do ruky já, tak doufám, že se budete dobře bavit. Nabídneme vám totiž celou škálu, přímo abecedu zábavy. No ale protože do půlnoci nám zbývají necelé 3 hodiny, tak já myslím, že bychom to měli rozjet. Co říkáte? Mně stačí mačknout 2 a začínáme.
Dobrý večer, dámy a pánové. A protože je to poslední večer v letošním roce, hned v úvodu si prozradíme hlavní zásady klubu silvestrovského diváka. Zásada číslo 1. Správný silvestrovský divák se směje úplně všemu. Ano. Zásada číslo 2. Kdo se nesměje úplně všemu, není silvestrovský divák. A protože se o Silvestra ne všechno povede, pamatujeme na to zásadou číslo 12. Čím víc je to blbý, tím víc se směju. Ovšem, nesmíme zapomínat na zásadu číslo 25. A to je zásada, která nám říká, že když se nám silvestrovský divák nebaví, tak ho k tomu prostě donutíme. Zdeňku, dej se do nich. Dnes ráno, když jsem šel z natáčení, potkal jsem jednoho svého dobrého přítele a ptal jsem se ho, co dělá proto, aby měl tu pravou silvestrovskou náladu. Odvětil, že k tomu, aby se silvestrovský bavil, mu stačí mísa bramborového salátu, hora chlebíčků a náš silvestrovský program! Když už jsme u toho salátu, já zásadně dělám bramborový salát do lavoru. Dám do něj 5 kg brambor, všechno to hezky uhnětu, to je důležité, to musíte rukama, protože když do toho salátu nepřijdou ty ruce, jako by nežil. A na závěr do salátu dávám lžičku, ale prosím, extra panenského olivového oleje jako takovou delikatesu. Jedna moje věrná faninka mi dokonce napsala, že do bramborového salátu dává ostruženový džem. Tak jsem to vyzkoušel na chatě a Honza Nedvěd se potom mohl běhat. Dámy a pánové, ale teď už zpátky k Silvestru. K Silvestru samozřejmě neodmyslitelně patří anekdoty. A tak tady pro vás mám jednu židovskou. Sára s Kohnem, ano. Sára s Kohnem výjdou z kina. Sára se otočí na Kona a říká, Kon, podívej, to jim byla tak nádherná komedie, že jsem z toho ještě smíchy polomrtvá. Kon se na ní otočí a říká, polomrtvá? Tak to zítra půjdeme ještě jednou, Sára. Vy jste fantastické publikum, vy jste skoro tak skvělí, jako před týdnem publikum v Hulíně. Ty padali ze židlí. Vy jste ještě lepší. Dámy a pánové, a ještě než uvedu svého dalšího hosta, dovolte mi, abych ozřejmil zásadu číslo 10. Zpěvákům se nesmějeme, zpěvákům tleskáme. Zdeňko, byl si výborný, ostatně jako vždy o Silvestra. Dámy a pánové, Black Milk! Dýchám, někdy víc než smí, co si kránu počítám. Na mých tech tě jde a z očí padá sůl, a kdy je láska čistá a kdy věřit jenom snům. Oh, oh, oh. Dál a koho zásluhou, jako věci připadám. Mizí kouř po ohni poušť, vzduchem se vznáší modrej dým. Sliby někdy ztrácí význam a já ti nevěřím. Je, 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 je. Začíná hrou, proč jsi stále sám, s kopretinou, je lež o nás dvou, máš nebo nemáš mě láskou.
Já myslím, že teď by měla být soutěž. Vědomostní soutěž. To se na Silvestra hodí, ne? A já je miluju. Sedím doma, koukám, všechno vím. Jenomže to o mě nikdo neví. Takže já se teď předvedu před celým národem, jak jsem chytrá. Panku je 500 tisíc, ale částka se bude zvyšovat, protože jdeme do dalšího kola. Časový limit zkrátíme o 10 vteřin. Jiří, začínáte, protože jste byl nejsilnějším článkem minulém kole. Hrajeme hru? Jste slabší, máte padáka. Začínáme teď. Jiří, vyjmenujte alespoň dva ze Spojených arabských emirátů. Abu Zabi, Fujairda, Dubaj, Šarja, Ajman. Stačili dva. Ale vy se musíte předvést, že? Jiřino? Norník je lovecký pes nebo norský horník? Bank. To je špatná odpověď. Jiří, kolik zrnek písku je na jednom čtverečním kilometru pouště Sahara? Máte toleranci 3 zrnka. 498 miliard 396 milionů 118 541. Ano, to je správná odpověď, Jiřino. Šemík je kůň nebo pes? Bank. To byla špatná odpověď. Jiří, kdo odešel z premiéry opery Escamillo uprostřed prvního dějství 15. října roku 1892? Sám dirigent Salvatore Giannini. Ano, to je správná odpověď. Giannini. Bank. Čas vypršel. Bank. Do banku jste moc neuložili. Ale díky paní Jiřině je v banku 600 tisíc. Napište, kdo byl v tomto kole nejslabší a dostane padáka. Pište teď. V tomto kole byl opět nejsilnějším článkem Jiří, který odpověděl správně na všechny otázky, zatímco Jiřina ohlásila 4x bank. Jiřino, proč právě Jiří? On jaksi... No co jaksi? On totiž... No co to blekotáte? Nekoktejte. Mluvte souvisle, co? No co? No! On hrozně. Ano. Páchne. Já. Ano, panu Jiřímu smrdějí nohy. Ale jeho znalosti jsou výborné. Na rozdíl od vás, Jiřino, vy sice voníte, ale za to víte úplný hovno. To vás naučili ve škole? Kde je to šemík? Že šemík skočil z hrade do labe? To by tady. Vy, abyste se neukázali, že? Pane Jiří. Pane Jiří, proč právě paní Jiřina? Tak mně přišly její odpovědi takové příliš, řekl bych, monotematické. Jak? Monotematické. Monotematické. Zase cizí slovíčko, že? Vy se mi přímo libujete, vy intelektuál. Proč neřeknete rovnou, že paní Jiřina je blbá? No řekněte, že je blbá. Vám to nejde, že? Ano, ano, vy jste takový ten knihomol, že? Akurátník. Knidopich. Vy jste určitě svobodný, že? Zatím. Taky kdo by se vás vzal, že? Měl byste používat nějaký sprej. No, takže paní Jiřina vyloučila pana Jiřího, pan Jiří vyloučil paní Jiřinu. Takže hra... Moment. Tady nám něco hapruje. To bychom se nedostali dál. Zůstáváte tady oba. V tomto kole jsme se dozvěděli, že Jiří má potíže s potními žlázami. Jiřina tyto problémy nemá, za to má problémy s otázkami. Ale hra ještě nekončí. Hrajeme hru? Jste slabší, máte padáka. Protože stav je vyrovnaný, následuje rozstřel. Jiří, kdo byl v roce 1951 na Štvanici na hokejovém utkání Chrudim Pardubice a seděl ve třetí řadě se dalo číslo 15 a držel v ruce PR-ko od bod? Obuvník Karel Navrátil ze Žižkova. Ano, to je správná odpověď. Jiřino, jak se řekne německy pámbu? Hergot. Ano, Hergot, to je správná odpověď. Jiří, co obědovali malíři Monet s Manetem 16. května 1849 v restauraci, kterou často navštěvoval Toulouse Lautrec? Tentokrát výjimečně neobědvali, ale pili absint a opili se s prominutím pod obraz. Ano, to je správná odpověď. Jiřino, co dělá Čenek ostrozubý, když toká?
Ano, to je správná odpověď. Jiří, co je to třesová... Termogeneze. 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 Je svalový třes, který umožňuje zvyšovat produkci tepla v těle homoterních živočichů. Jedná se o stavy flexorových a extenzorových svalů. Ano, to je správná odpověď. Jiřino, kolik let trvala 30letá válka? Máte na to 30 sekund. 30? Ano, to je správná odpověď. Protože jste oba odpověděli správně, oba jste silné články, dochází k tomu, čemu říkáme v naší soutěži náhlá smrt. Kdo bude odpovídat první? Tak já bych podle Guta Jarkovského dal přednost tady dámě. A proč, Jiří Gut Jarkovský, proč? Proč neřeknete rovnou, že jste zbabili? Posera! A smrdí. Ano, to je správná odpověď. Mám. V tomto kole zdá se mi, že je nejsilnější Jiřínka. Bude tedy začínat Jiřina. Hrajeme hru? Jste slabší, máte padáka. Jiřino, co je to Actinidia arguta? Tak to je keř a rostou na něm takový bobule, který vypadá jako angrešt, ale chutnají jako kiwi. Ano. No. To je správná odpověď. Vy jste mě překvapila. Já jsem totiž dělal marmeládu. Jiří, víte, co se stane, když teď neodpovíte správně na otázku? No to se doufám nestane, to by byla moje smrt. Jiří, kdo je partnerem Křemílka? Máte asi na mysli Křemík. Tak ten se nejlépe slučuje s Florem a vytváří zajímavou... Ne, já jsem se neptal. Já se ptám na pohádkovou pitkost. Křemík. Říká vám to vůbec nic? Ano, Křemík. To jsem vůbec nevyčetl z nějaké encyklopedie, to je nějaký nesmysl, ne? To byste to tam nevyčetl. Ne, to se nezlobte, ale... Aha! To... Tak jakmile jste něco nevyčetl v té vaší encyklopedii, tak nevíte, jak dál, vy vůbec nevíte. Kdo je to Křemík? Že to je pohádková bytost, kterou zná každé malé dítě, celý národ! Ví, kdo je to Křemírek, jenom vy! Vy, intelektuál, že? Hnidobych! Knihomol! Čemu se ty vaše starosti? Čemu? Na prčou! Nezná Křemílka! On nezná Křemílka! Tak to byla náhlá smrt. Končí pořad. Jste slabší, máte padák. Kolik lidí kolem chodí, každý jiný to se hodí, vybírej si, to ti říkám já. Kolik lidí, tolik tváří, pro mě jen ta jeho září, se mnou jenom on si pohrává. V podstatě žádný zázrak, sympaťák, hned anděla občas lump. S ním ale strach, co by kdyby mizí, jak se... Včerejší den, jiný den se k tobě hodí, jiný den ten za to stojí, jiný den ten hvězdy v očích má. Mě hodí, jen jeden ten za to stojí, jen jeden ten hvězdy v očích má. Občas všechno není nejkrásnější představení, mám rukou něco se ti zdá. Chvíli černá, chvíli bílá, tak to chodí, tak to bývá, život krátka není muzikál. V podstatě žádný zázrak, sympaťák, hned anděla občas lump. S ním ale strach, co by kdyby mizí, jak se... Včerejší den, jen jeden se k tobě hodí, jen jeden ten za to stojí, jen jeden ten hvězdy v očích má. Thank you.
žádný zázrak, sympaťák, hned anděla občas lump. S ním ale strach, co by kdyby mizí jak sen. Včerejší den, jen jeden se ke mně hodí, jen jeden ten za to stojí, jen jeden ten hvězdy v očích má. Jen jeden se ke mně hodí, jen jeden ten za to stojí, jen jeden ten hvězdy v očích má. Lucie Vondráčková a Martin Dejdar. Šanovní pánstvo, drozi kochani, a teraz všichni rynky nad hlavami, razem klaste mi, tak, bardzo ládně, tak. Představujem vám tutaj dziś gwiazdo dzisiejszego wieczora, ze spomocnego uderzenia grający takie bardzo ładne piesonki. I teraz vám... Počkejte, pane Hron, tohle ne, takhle ne. Já teď potřebuju takového typického estrádního umělce. Víte, takového estrádního. Je vám to jasný? Ne. Ne. Tak já vám to ukážu. A hleďme se, koukejme se, ale vás tu dneska je. Tady tolik lidí nebylo ani našemu doktorovi na pohřbu. A to si ten chudák podle mě nezasloužil. Vždyť on šel na pohřeb skoro všem svým pacientům. Já vidím, že vy se budete chtít parádně rozšoupnout, co? No ale potom my se postaráme. Vám bude od smíchu horko. Je, koukám, že někomu už je horko teď, co? Tamhle ten pán si dokonce sundal vlasy. Tedy jak vidím, vy budete ale prýma publikum. Jo? To znáte ten for, ten vtip, jak jedna paní povídá, já vím na beton, že mě Alois podvádí. Vím kdy, vím kde, vím s kterou, jenom nevím jak. Rozumíte, tenhle ten program včera viděla moje tchýně, ale ta vám byla smíchy polomrtvá, to je strašná lidská, ona všechno dělá jenom na půl, rozumíte, jako polomrtvá na půl. No, tady no, se tak, setne, to stačí, jako teda... To stačí, děkuji, stačí. Stačí. Jsem celá z toho řekla. Ano, ano. Jak? Jak byste ohlásila houslistu... dávejte pozor. Ano. Jak byste ohlásila houslistu Karla Čeňka, dejme tomu, který bude hrát Paganiniho variace na cikánskou píseň Hé, utekuše, hé, bez přípravy. To mám jako také říct, že on bude hrát bez přípravy, že to... Ale nevím, ne. Máte ohlásit bez přípravy. A on je moc přípravy. On bude hrát na housle. Jo. Já bych si zase jako přišla. No, prosím. Já jsem na to zvykla. No, tak my si zvykneme. Koukejme se, ale vás tu teda dneska je. Tedy tolik lidí nebylo ani našemu doktorovi na pohřbu. A to si ten chudák podle mě nezasloužil. Když on šel na pohřeb skoro všem svým pacientům. Slečno, prosím, prosím vás. Máte ohlásit houslistu Karla Čeňka, který bude hrát Paganiniho variace na cikánskou píseň Hé, utekuše, hé. Ale k tomu já bych se bývala dostala. Máte ohlásit pouze umělce. Pouze? No nebo už mám, ale... Já bych se přišla. No prosím. A nyní vám zahraje Čeněk Paganini skladbu He... Kuteku Heše. Virtuoso, Pavel Šparcel! Maestro, prego, un capriccio di Paganini, sì. Sì, naturalmente. Mm.
Pochopím, jak někdo může hrát takhle rychle na housle, že? Ale teď mě napadla zajímavá kombinace. P.E.Š. Pilarová šporce. Jsou noci, kdy marně si říkáme spí, kdy spánek je lakomý pán. Kdy jako by do vlasů někdo mi dřív, nech okno milá do kořán, ve jménu vzpomínek tvých a mých, noc otevírá své pouzdro s houslemi. Vyladil a ty a nikdo jiný mě pohladil a já musím zpívat, jak mám tě ráda, wibidubdibidub dvíno. Mistr Paganini mi přes rameno čel, co nikdo jiný hrát nedobe. A já musím zpívat, jak mám tě ráda. Mistr Paganini mi přes rameno čet a hrát, co nikdo jiný by hrát nedobe. A já musím zpívat, co radoří bývá. Pane Paganini, proč nežijete dnes? Stoupili jste si tam z housí a hrál jazz. Pod housle by stále zněli rukou krále. Pál, struny pál, velký repertoár, dvě kůzly, pět kůzly.
Hostí, zdravíme naše přátele do Itálie. Tanti saluti a Roma, Milano, Venezia e anche Sicilia. Dámy a pánové, silvestrovský program je v plném proudu. Tančíme, zpíváme, vyprávíme si anekdoty. A tak proč si nedat jednu italskou? C'è una barzelletta italiana. Přijde krásná blondýna, una bella bionda. Do pizzerie, objedná si pizzu a pizzerista se jí ptá. Signora, chcete pizzu nakrájet na 6 nebo 8 kousků? Sei o 8. Blondýna se na něj otačí a říká. Sei, 6. 8 bych nesnědla. Ma che bella barzelletta, A podle hesla, v létě mladý Ital nepracuje, v zimě tančí, si teď i my, dámy a pánové, zaspíváme. Danzare, Silvestro, Praga! Andiamo! Dimmi quando tu verrai, dimmi quando, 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 l'anno, il giorno e l'ora in cui forse tu mi bacerai, ogni istante attenderò, fino a quando, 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 d'improvviso ti vedrò, sorridente accanto a me, se vuoi dirmi di sì, devi dirlo perché, non ha senso per me. La mia vita senza te, dimmi quando tu verrai, dimmi quando, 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 e baciandomi dirai, non ci lasceremo mai. Dimmi quando tu verrai. Dole mi togliede. Dokonce mi to i tančí. No, tak já bych si mohla skočit na kus řeči k Mirkovi Donutilovi. Ten se bude divit. Mými dnešními hosty jsou pan Karel Šíp. Ahoj. A logicky Jaroslav Uhlíř. Je to trochu k smíchu, no ale Jarda už je takovej, jo. Jo, co tady děláš, no, prosím tě, ahoj. Ahoj, já jsem překvapení, víš. No, já jsem u tebe v manéži nikdy nebyla, tak jsem se pozvala sama. To, ale Jiřínko, není manéž, tohle je na kus řeči. Tohle je na kus a tohle je moje křeslo, jestli dovolíš. Já si vás dva... Pletu. Vy jste oba z Brna, no tak to je pořád, promiň, ale já si ráda popovídám. To mě neurazí. Ano. Trošku zaskočený teda. Já vím, že Silvestr, člověk má čekat nejrůznější překvapení, že? Že to bude zrovna Jiřínka, to mě nenapadlo, ale já jsem připravený na Jardu Uhlíře, rozumíš? Já nevím, jak to mám teď tady jako se zeptat, že Jardo, co pěknýho si naposled složil, rozumíš? Cejchy. Co? Cejchy. To je skladba nějaká, nebo? Ne, to je prádlo. Já nevám se, severní cejchy jsou krutý. Ale ne, já cejchy skládám teda poctivě, než je dám na mandl, jo? Ale jsou ženský, který si to žehlej sami doma. Jo, ale to nejde, protože on je to dlouhý, jo. A já to začnu žehlit a dole se mi to courá, takže já to můžu zase zpátky dát do pračky. Vás to nezajímá. Ne, jo. Opak, jo. Pro mě třeba to jsou úžasné novinky, jo, tohle. Já... Taky, no, taky jsem doteďka nevěděl, jak no, se ale to, no. Rozumíš, ale to takhle bude teď pořád, já vůbec nevím, jako co, já to mám poznámky připravený prostě na Jardu Uhlíře, na Karla, že vy jste třeba se spolu hodně nacestovali, že jo? S Jirinou. Jako my dva? Ne, no to je ten problém, já jsem teď myslel Uhlíře, promiň Jardo, ale já... se zlobila. Skutečně, jako, ale jako, ne, no, ne, opravdu, já teď nevím skutečně, na co se ptát, protože já jsem, Jiřínko, nezlob se, byl připravený na úplně jiné věci, no ale dobře, no tak jako do ciziny třeba, kromě cestování po republice, to jste se dostali... Myslíš s Jardou? S Jardou, no. Ne, tak do ciziny my jsme...
To si s jinými jsme nejezdili, jednou jsme tedy byli, ale tím to vlastně skončilo. Ten důvod je jednoduchý. Jarda Ulíš se strašně bojí lítat letadlem, jo, ukrutně. Tenkrát nám televize nabídla, ať letíme do Bulharska natočit u moře nějaký písničkový pořad a on nechtěl. Bránil se a nakonec mu někdo vysvětlil, že letadlem se dá letět, když si dá před tím letem jako něco na povzbuzení nějakého panáčka. Tak on řekl, no, jestli to je takhle jednoduchý, tak panáčka si dát umím, tak jako se to domluvilo, že letíme do Bulharska. V 7 ráno jsme na ně čekali na letišti, manželka ho přivezla taxíkem. Já když už jsem přes to sklo viděl, jak vylizá z taxíku, jak ho vyndávají z taxíku, jsem nevěděl, kolik toho za tu noc vypil, jo, ale viděl jsem, že z něj spadlo všecko kromě strachu tedy, jo. Orientace, ten nevěděl, kde je, ta se za něj styděla, tak nám ho jenom předala takhle mezi dveřma, ať už se o něj postaráme. Tak my jsme ho podpírali, byl úplně v bezvědomí, řekli jsme si jedině, takhle ho dostaneme do Bulharska. Tak jsme tenkrát se vyplnili ty celní prohlášení, tak jsme za něj vyplnili i to celní prohlášení. Tenkrát nějaký vtipálek říkal, nemáme napsat, že veze do Bulharska v opici, protože on jí měl opravdu pěknou, jestli nemá proclít. No, legrace, celníci se smáli a my jsme ho opravdu odnesli do letadla. Přikurtovali jsme ho, vzlítli jsme, furt bezvědomí, pohoda, letíme, už se radujeme, že tady Jarda bude v Bulharsku. A on se vám po nějaké půl hodině toho letu jako probral, dá se říct, že i vystřízlivěl, a ty seděl vedle mě v tom letadle. Teď jsem na něm viděl, jak si rovná v hlavě tu strašlivou situaci, že je ve vzduchu, kde bejt nikdy nechtěl, takový podvedený si připadal, odepnul tu kšandu v stekle a jako, že jde pryč, jako. Ale za chvilku si uvědomil, že 10 kilometrů ve výšce, že daleko nedojde, ale nesednul si, ve mně viděl původce toho zla, toho podvodu na něj a chodil tam takhle tou uličkou, to byl zájezd CKM, jo, s kterým jsme letěli. A on chodil a tam to seděli... To je většinou mladí, ne? Když no mladí, jo. Mladí a my tenkrát jsme letěli, jo? A tak jako on začal chodit, já jsem nevěděl, co má v úmyslu a pro něj cizí lidi a on se takhle k nějakým naklonil a říká jim, slyšíte ty motory? Říkali, no slyšíme, no a co? Říkal, ten jeden se mi nelíbí. Jeho rozčilovalo, že jsou ty lidi klidný, zatímco podle něj to je strašně nebezpečný. Ale opravdu za chvilku jsem viděl, půlka letadla fakt poslouchali ty motory, jestli ten uhlíř nemá pravdu a jestli to brzo nespadne. Ale do té Varnice jsme letěli, to je kousíček. A za chviličku letaškom řekl, pane uhlíř, jděte na místo, budeme přistávat, jo. Tak on si sednul, nepromluvil na mě slovo, nafrněnej takový, připnul tu kšandu. A teď se stalo něco, co se v letadle samozřejmě běžně stává, jo. Klidný let to byl, to letadlo se v tom vzduchu prakticky nehnulo. Ale když musí letadlo přistát, tak se občas musí tak jako naklonit a nalítnout si, udělat takový oblouk a přistávat. A tohleto letadlo se, ale to bylo opravdu, to byly milimetry, se takhle naklonilo na jednu stranu, jak si nalítával, jak se takhle naklonilo, on se vytřeštil, takhle mě hrafnul za ruku a říkal, ty vole, čemu se tady vyhýbá? Já tady mám třeba další otázku, což je mi úplně teda trapný, teda, tak se zeptat, jak se ti, Jardo, pracuje se svěrákem? No tak špatně, to... strašně. Já si v něm vždycky skřípnu prsty, ale to není nešikovností, to ne. Já jsem po tatínkovi velice šikovná, ale on je starý. Já jsem s ním zrovna tuhle, jsem s ním chtěla pracovat a on to vůbec nešlo. On byl strašně tuhej. No. Ale když se namaže, to s ním jde jako po másle. No, no takže... tak tady to teda zatím moc po másle nejde. To takový trošku, já nevím, jak na to, člověče? Jak na to? Z toho tě známe, z toho tě máme rádi, to by nám šlo, ale já teda nevím, já bych to pomalu hnal do závěru. No, jo. Takže já jsem přišla jenom na chvilku. Na chvilku, no, ale teda řeknu ti, stálo to za to taky, opravdu. Tolik ostudy v letadle jsem ještě neslyšel, ale já si myslím na druhé straně, že můžeme být rádi, že tady Jiřinka na chvilku s námi pobyla v dnešním dílu Na kus řeči. I když na kusy, spíš na kousíček, abych to tak... Ono by se to v podstatě po dnešku mohlo jmenovat na skok, jako kdyby se to vycházelo z té situace, že jo. Já děkuju Jiřince Šípové a Karlovi Bohdalovi. Jo, promiň, Jardo, už si to taky pletu, člověče, furt víš, jako Karlo. Ale ne, to se nepomlouvej. No, tak dobře, no. Já teda, abych řekl pravdu, já už nevím, s kým tu sedím.
No ne, no, prosím vás, já jsem strašně rád, že jste přišli, opravdu. My se ještě uvidíme, my doufám taky. Děkuji za krátké silvestrovské posezení Jiřince Bohdalové a Karlu Šípovi. Zmáčknu toho, který týden co týden povídá si s hosty. A já si hlavu lámu, ale marně. Koho ten Marek bude asi hostit na Silvestra a ještě k tomu na plovárně? No lida, verše jako odkvapila. A to jsem na mou duši ještě vůbec nic nepila. Dobrý večer. Dnes bych vám na plovárně rád představil hosta, který, jak se říká, odmítá plout s dobou. Vůbec totiž plavat neumí. Teď tím mužem je pan inženýr František Bubla. A já bych se ho rád zeptal, pane inženýre, ta schopnost plavat, vám to nikdy nechybělo? Je vám 45 let, to už je přece jenom kus života a občas se člověk té vodě nevyhne. Co jste v těch situacích dělal? No to je pravda. Máte za sebou řadu úspěchů, ale já bych se vás přesto rád zeptal, co jste dělal v těch situacích, kdy vám bylo v životě opravdu těžko, kdy jste, abych tak řekl obrazně, měl pocit, že jdete ke dnu. Teď nevím, jestli jsem vám úplně správně rozuměl, ale věřím, že naši diváci vám jistě rozuměli. Stalo se vám někdy v životě, pane inženýre, že jste takzvaně potřeboval pomocnou ruku? To chápu, já myslím, že to cítíme úplně stejně. Pane inženýre, jak si představujete svoje stáří? Ano. Vydejkat, no. Já vím, že jste profesní technik, ale přesto bych vám rád položil takovou filozofickou otázku. Co myslíte jednou po smrti? Čeká nás tam něco? Nějaký jiný, nějaký další život? Jo, vy už to víte.
ale pravděpodobně se s námi o to nepodělíte. A v každém případě vám děkuji, že jste těch pár vzácných posledních minut strávil tady s námi na plovárně. S vámi se těším na shledanou. Příště bych vám rád představil na plovárně muže, který je alergický na chlor. Čom sa láme na poli, keď topíš sa, vieš, čo bolí, to prebolí a odpláva preč tie tajomstvá pod hladinou. Chcem k tebe nájsť a Marta. Dobrý večer, vážení přátelé, vám všem. Určitě jste si všimli, že v poslední době u nás lidé se nestarají tolik o politiku a ekonomiku. Všimli jste si? Je to dáno tím, že politicko-ekonomický slovník používá slova, jimž normální člověk nerozumí. Vezměme si průměrného občana našeho státu. Já bych tady vybral nějakého průměrného občana? Prosím tě, ne. Kouká, je z čeho vybírat? Ne, ne. Tady nejsou průměrní občané. On se mi líbí. To je jedno, to je tvůj problém, neber to se. Samozřejmě průměrného občana, přátelé, máme už na jevišti. Tak vám gratuluju, se to vy. Ne, ne já. Promiň, ale kdybych já byl průměrný občan, tak ty by si byl spoluobčan alternativně mentálně založený. To je jako, že jsem jinej. Ano, poměrně hodně jinej. Prosím tě, mohl bys si se tvářit nějak inteligentně? Já jsem říkal inteligentně.
to, co tady předvádíš, už není výraz, to je diagnóza. No, tak pojďme, přátelé, trošku. Připravil jsem si pro vás malou přednášku, abyste se dozvěděli něco zajímavého. Jak třeba dělíme naši politickou scénu? Jako na divadle, přátelé, jako na divadle. Ano. Vepředu je Forbína, tam jsou ti noví politici, co se ženou dopředu, co se chtějí dostat k lizu. Pak je ta stálá scéna, kde jsou ty strany, co už tam pár let. A vzadu jsou takový vykukové, který tahají za níčky. Ty to celý říděj. Tady, přátelé, vidíte, jak vyznat se v politice je obskurní. Ano, a kurník to je... Ne kurník. Slovo kurník nepatří do politického žargonu. Kurník? Ne. My tak říkáme parlamentu. Ty politici pěkně, jako slepičky na hřadě a čekají, kdo jim nasype zubou zubou. Každý politik se chce dostat na hřad. Některý dokonce i nahrát. Já jsem říkal obskurní, to znamená něco trošku jiného, z jiného úhlu pohledu, ano, vybočujícího z řady, rozumíš? Pro mě třeba obskurní slovo je slovo ombudsman. Ano, ombudsman, to já znám z plavečáku. Z plavečáku? To je plavecký styl na ombudsmana. Motejlek. Dobře. Ne. Vraťme se k naší problematice. Co ti říká třeba pojem odstupné? Odstupné to já vím od babičky. To se dávalo za první republiky lehkým holkám. Aby už neobtěžovali. To dostávali štětky, aby drželi hubu. No tak prosím tě. Odstupné, ano. Prosím tě. No, když už jsme tady vlastně nabrali tolik různých lidí z různých států, uvědomil jsem si, že dodnes není pořádně politicky vyřešen problém sudetských Němců. Já bych to vyřešil, já vím, jak na to. Ty? No, jistě. Ty by si předběh celou naší garnituru politickou vyřešil to? Jistě, bez problémů. Já bych je sem všetky pozval. Ano. Já bych je tady s náma nechal žít. Hele, a za dva měsíce možu už jít zpátky. To bude kalup, se zastane až u Brandenburskou bránu. A ještě postaví novou zeď. No tak prosím tě, víš co, budeme se bavit spíše o ekonomice. Co třeba... Tam jsem silnej v ekonomice. Ano? Tomu rozumím. Jo, co... jo, dejte se. Ekonomika je moje. Tak co třeba pojem akcie? Akcie, akcie. Ano? A už nevíš. To je slovenský akce. Já jsem měl říct, že do akcie išli traja partizáni, vrátili se čtyři a... Ne. Jedna byla partizánka, ano. A byla Těrchová. No, dobře. Nebo Stěrchová? No, to je jedno. To je jedno. Jo. Ne. Hele, já ti předhodím takový... Jakýkoliv pojem, jakýkoliv pojem. Tak, dobře, když jsi takhle silný, tak co třeba růst HDP? Ano, HDP. MDH, ne? HDP, to je hrubý domácí produkt. Ano. To znám, my ho taky tvoříme u nás, no. Doma? No, my to pak vyvážíme na pole, jsou to potom dobrý okurky. Není domácí produkt tady tohleto. To je úplně jiný produkt tady. Co inflace? Inflace, to umí vysvětlit báječně. Ano. To je, když si vezmete 50 000 korun, jdete si koupit motorku a přijdete na kole. Tak to jo. Se stalo Strejdovi. Ani tupičku mu nedali k tomu. To je poměrně blízko. Víš co, otočíme to, ty se ptej a já ti budu odpovídat, to bude jednodušší. No mám tam pár takových nejasných pojmů, ano? Že i já se divím, že to tak třeba tohleto, to DPH, daň z přidané hodnoty, jako já, to můžu... DPH, to je samozřejmé, to je... Vysvětlit to neumím lidem, no. To já můžu vysvětlit velmi jednoduše. Vytvoříte nějakou práci, ano, no? A ta práce je ta přidaná hodnota. Jo. Rozumíš? Ne. Tak vy to k tobě budu. Seš třeba truhlář. No, já jsem dojíč. To je jedno. Ale vem si, seš truhlář, máš dřevo, vyrobíš židly. Ano. To je právě ta přidaná hodnota. Ano, ta, když vyrobím židly, tak to je ta přidaná hodnota. Ano. A jak je to u dojíče, kde je tam ta přidaná hodnota? No práce. Dojíš, vytvoříš. Nemusíš to ukazovat, jak se nám neunavíš. A vy, do té díže tam vznikne to mléko a ta práce, to je ta přidaná hodnota. A to je u všech živností to dnes? Samozřejmě. To je zajímavé. Jedna moje známa dělá v erotickém salonu, kde je tam ta přidaná hodnota? No. To je...
Tam se o tom... To je malinko složitější. Proto se tady v té oblasti taky tak špatně vybírají daně. To je, je to jenom právně složitý. Navíc tam kus práce udělá i zákazník, ano, že? Pojďme. Někdy celou. Ano, pojďme od toho. Nebo takovej, já nevím, vemte si bankéř, jo? No. Vytuneluje banku, kde tam je ta přidaná hodnota? To opravdu, kde tam je ta hodnota? To opravdu nevím to. Já vím, hodnota je v hajzlu a bankéř tam má. Ale prosím tě, prosím tě. A to je příklad. Ale já třeba jsem nepochopil, někdy třeba čtu, jo, byla vytvořena dceřina společnost. Dceřina? Proč ne tetina nebo synovcova společnost? Ne, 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 to nemá, prosím tě, to nemá nic s rodinou, to vzniklo... Strýcova společnost. Vy, soustřeď se, to nemá nic s rodinou, prostě vznikla nějaká velká společnost, ano, no. A ta už byla natolik velká, že potřebovala nějakou vedlejší, takovou méně důležitou, ano, a to je dceřina právě. Aha, tak to je, já to chápu, to je jako v háremu, máte hlavní manželku a vedle ní máte vedlejší manželku na takovou špinavou práci. Ale, ne. Ano, to je, ano, ano. Ne. A pak vznikají průmyslový holinky, nebo jak jsem říkal. Ne, holding, holding. To je prostě, to je, že to dá, když ty dva podniky, ano, tam nevznikne fúze, tak je to jenom... Fúze, ano. Fúze? Co, nerozumíš fúze? Fúzi. Ne, fúze to je spojení. Spojení. Ano. No. Tak my jsme včera s manželkou fúzovali. Prosím tě. To jim musím říct. To je smutné, když jí to musíš druhý den říkat. Vraťme se k politice. Aha. Politika. Politika. No. Třeba tam je nejasný slovo imunita, jo? Imunita. Oni ve škole o mě říkali, že jsem absolutně imunní vůči jakémukoliv vzdělání. Ano. A maminka mi říkala, že to znamená, že jsem blbej. Znamená to, že imunita je blbost. Ne, určitě ne. Imunita naopak, to je poměrně velká chytrost. To je jistě. Vraťme se, přátelé, k tomu, o čem jsme hovořili na začátku. Pojďme si říct, jak dělíme naši politickou scénu. Ano, ale já to rád... Nepodceňujte našeho diváka. Dobře, budu to vyprávět tobě, ano? Takže politickou scénu dělíme na základní dva proudy. Dva proudy, přátelé. Které dva proudy to jsou? To je střídavý a stejnosměrný. Můžeš mi říct, co to je střídavý proud v politice? Máte v jedné straně, pak do druhé strany, ne. Do třetí strany a pak pěkně na stranu. Stranou. Ne. Když máte vyděláno, tak stranou. Prosím vás. Já si něco takzvaně na stranu. No, soustřeďte se, ano, to je tak, poměrně se, závažná věc. To je závažný. Nevíte, vy pojďte se tak volbám, ale prosím tě, vy se soustřeďte a ty už opravdu nech to. Tak, prosím vás, je to tak, že na jedné straně máme levici, ano, to je poměrně jednoduché, na druhé straně pravici. Mezi tím je takový ten politický střed, tam asi patříme my všichni, že? Ale pozor, právě tady v tom středu jsou politici, kteří to hrají na obě dvě strany. To jsou pěkní ptáčci, na ty, prosím vás, pozor. Je vám tohle jasné, ten základ? Je vám to jasný, přátel? Já myslím, paní, je vám to jasný? Koukáte tak divně, ale to vysvětlím. To vysvětlím ještě jednou pro tu paní. Paní, pro vás. Já mám na to takovou mnemotechnickou pomůcku. Můžete to taky tak použít. Máme levici, na jedné straně je levice, to je jako levá noha, pak máme pravici, to je jako pravá noha. Počkej. A pak uprostřed je někde pěkný ptáč. Ne. Ptáčkové jsou uprostřed. Ne, ne. To ne. To ne. To... Jste říkal, uprostřed jsou ptáčkové, který to hrám na obě dvě strany, to, tak... Ano, ale prosím tě. V této souvislosti to je strašně zavádějící. Jestli to chceš takhle, paní, vysvětlit, je to jinak. Prosím tě, otoč, je to asi takhle, ano. Máme levici, ano, máme pravici a my všichni jsme... No tak to taky je to nebyčka. Šťastný a veselý rok 2003. Vedu tam na druhou stranu sklot. Šerifa mám v patách, údolím to na tak. A řeka tu tak uhání. Oh, řekněte mi, kde tu leží brod.
poznáte, že nejsem žádnej škod. Tenhle ten šerif je jak sáň a používá nezbraň a už nás skoro dohání. Jenom přechod přes řeku nás zachrání. Řekněte mi, kde tu leží brod. Opravdu hrozně pozdě. Pane, díky vám. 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 Řekněte mi, kde tu leží brod. Věra Martinová a Jitka Zelenková. Teď zmáčknu pětku a podíváme se do Brna za jednou chytrou, vtipnou paní. Téma je, jak zabít vážnost chvíle. Dneska mimořádně tady mám jenom jednoho hosta vzácného a to je, protože jsme tak korporativně dospěli k závěru, že... Nikoho nepotřebujeme. Nepotřebujeme? Ano, ano. Takhle, že bychom ho nepustili ke slovu, jsme si řekli, tak, že jo? Tak, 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 ano, ano. No, ale takže, Ježinko... Ja, pardon. Pardon. Ano. Ale vy jste host, takže vy byste měla... Začít. Ano, ano. Tak jak jste zabila tu... Chvíli. Chvíli. Vážnou. Já teda jenom bych ještě něco řekla. No, prosím, to... mě to nevadí. Ne? Já jsem totiž tak nervózní, říkala, že mě nenecháte nic říct, že to chci říct hned. Já, že vás nenechám nic říct? No, ne, já bych si to pro jistotu řekla jako teďko. Ne, tak to řekněte, jo. Tak to řekněte. Je to takový sice zvláštní. Protože kdybyste to neřekla, tak musím začít já zase. Že jo, ať bychom se neodlepili, ono, jo, čas takhle. Tak prosím. Já jsem teď zapomněla to téma. No, já to jsem právě chtěla říct, že jste říkala jednou. To téma. Že člověku nezbývá, než nakonec tomu nejhoršímu se zasmát, že jo? Teď je možná taková chvíle zvláštní, ale už jsem se rozhodla, že o tom mohu mluvit, že už mi to moje psychika dovolí, že když mi umřel tatínek před 2,5 lety, tak jsme pohřeb mu vystrojili na hřbitově, který máme na chalupě pod Trkonoší. A ne ta hřbitov, tu chalupu tam máme, že jo? Vlastní hřbitova, pardon. Takhle se zabíjejí tu chvíle, že jo? No. Sice pravda je, že moje dcera jednou, když jsem jí vedla na hřbitovu k babičce, tak běžela tím hřbitovem a volala, mami, tady bydlíme. Já jsem vybrala pana faráře, který byl takový mladý a velmi zodpovědně k tomu přistoupil. A bylo to v srpnu a bylo strašné vedro. A my jsme stáli u toho otevřeného hrobu s tetičkama, s maminkou. Byli jsme nesmírně smutní a ten pan farář hovořil. Hovořil? Hovořil? Hovořil prostě strašně dlouho.
A mluvil tak dlouho, že moje teta se přestala ovládat v 80 letech a hlasitě začala vykřikovat, už to nevydržím, to už prostě nevydržím, já už půjdu, já už tady nebudu, jo. A teď já jsem, jako mě to tak rozčilo, jak to zabíjí, tu vážnost chvíle. Tak jsem na ní jako sykla a ona se na mě tak podívala omluvně a říkala, vždyť i tatíček by to nepřežil. To je hezky, to je hezky. No ale já mám... Jste mi připomněla taky, bohužel teda pohřeb, ono se to na Silvestra moc nehodí, ale je to jak přežít vážnou chvíli, že jo, tak prosím, tak to já jsem taky přežívala velice vážnou chvíli, když zemřel můj kamarád, vynikající zpěvák, Brňák, Milan Chladil. A jak se říká u umělců, i naposled měl vyprodáno. Bylo tam spousty lidí, kteří se přišli pochopitelně s ním rozloučit. A já jsem z toho pohřbu šla taková velice smutná k vozu a ten vůz obestoupilo 5 velice starých babiček, ale skutečně hodně starých. A měli svoji mluvčí. A ta povídá paní Bohdalová takovým tím povšechným smutkem. Povídá paní Bohdalová, měl to pan Chladil hezký, víte. A já už nahlodaná, protože v takovýhle vážný chvíli já to nevydržím, tak jsem to zdusila a povídám, no, měl to hezký pan Chladil. A ona se nadechla a povídá, víte, paní Bohdalová, my jsme si tady s holkama říkali, vy to budete muset mít na letenský pláni, kolik nás tam bude. Oni s tím počítali, že se toho dožijou. No a já jsem samozřejmě, tenhle ten příběh se mi velice líbil, páč se mi líbí příběhy ze života, tak jsem utíkala do divadla a hned ve vrátnici už jsem vyprávěla tenhle ten příběh a všichni říkali, no Bohdalko, to jsi si teda nemohla vymyslet. A ten jeden se tak zamyslel a povídá, poslyš teda, kdyby se ti to tak povedlo umřít kolem 1. máje, tak já to vidím. Na té letenský pláni, jak jdou ty mávátka, pak jedeš ty a pak zase ty Davido podél té tribuny, no tak to bys měla slavný pohřeb. Je to pravda. A teď vás zavedu do pohádkového světa pro dospělé. A řeknu vám rovnou, kdybych uměla líp zpívat, troufla si tančit kankán, už byste mě tady sedět neviděli. Co by byly bez grisety, dnes pařížské kabarety, lolo, dodo, žužu, fru, fru, gloglo, Margo a já. Houbáme se po bulváru sem a tam a sem. Každý muž je na bulváry, do krize tak poblázněn. Tam a sem a sem a tam, tam a sem a sem a tam, tam a sem a sem a tam a tam a sem a sem a tam. Každý muž je na bulváry, do krize tak poblázněn. Postačí, když už se na něj jen po očku posměje. Kdyby byly bez grizety, dnes pařížské kabarety. Lolo, dodo, žužu, fru, fru, gloglo, Margo a já. Připraví studium něžného pobaví, žádná čel není dnes ze zlata. Ta nebo ta, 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 blondýna a nebo bruneta, každá je od ďábla zakletá. Bez věci zřešenou, bez věci pikantí, je to vždy stejně riskantí. Ženy,
se zlatá, ať je to tam nebo tam, brunetá a nebo blondýna, ať už je z Prahy nebo z Londýna, divoká španělka, francouzská šarmantí, každá je stejně riskantní.
Já nevím, jak vy, ale já jsem odjakživa měla ráda dvojice. Nakonec já sama jsem s Vladimírem Dvořákem ve dvojici hrála přes 40 let. Ani nevíte, jak ráda bych zmačkla nějaký ten knoflík a Vladimír by se vrátil. Jenomže bohužel takový zázrační knoflíky nejsou. Ale já mám dneska takovou možnost, že můžu vrátit i čas. Zmačknu trojku a jsme tu jako za mlada. No, zkoušku si uděláme. No tak mluvte. Jmenuji se Aneška Lídlová. Již 14 let učím na zdejší devítiletce. Žáci z mé třídy zachránili tonoucího spolužáka, byli vyznamenáni školským inspektorem a rovněž zvítězili ve sběru léčivých rostlin. S naším žákovským orchestrem jsme byli až v Drážďanech. Náš taneční kroužek se zúčastnil strážnice. Letos vybudujeme nové hřiště. V tom nám velice vychází vstříc náš městský národní výbor, jmenovitě jeho předseda, soudruh Mlčoch Antonín. To je celý. Ano. To je bezvadný. Takže rozsvítíme a pojedeme. A mladenci, hoďte sebou, až musíme ještě stihnout tu volbu svačinářky v Drožďárnách. Jo? Dělej, čas letí, hele, podívej se, čas letí. Soudružko Lídlová, prosím vás, budete mluvit, až vám ukážu. Ano, jako rukou. Rukou. Takhle, jo? Jmenuji se Aneška. Já vám ukazuju, jak vám ukážu. Pozor, kamera. Jede! Klapka. Učitelka poprvé. Jmenuji se Aneška Lídlová. Již 14 let učím na zdejší devítiletce. Žáci z mé třídy zachránili tonoucího spolužáka, byli vyznamenáni školským inspektorem a rovněž vyhráli soutěž ve sběru léčivých rostlin. S naším žákovským orchestrem jsme byli až v Drážďanech. Náš taneční kroužek se zúčastnil Stop. Soudružko Lídlová, je to bezvadný, ale je to trošku strojený, víte, takový jako škrobený, bych řekl. Tak my říkáme štrenk, víte. Ono by to chtělo přirozenost, bezprostřednost, víte, jako když si povídáte s diváky. Nebo jako se žáky, že? No, spíš s diváky, soudružko Lídlová, spíš diváky. Tak pozor na to, bezprostředně, jo, pojedeme. Kamera. Jede. Klapka. Učitelka podruhé. Jmenuji se Aneška. Již 14 let učím na zdejší devítiletce. Žáci z mé třídy zachránili tonoucího spolužáka. Byli vyznamenáni. Co se děje? Co je, Pepo? Paní učitelce se děsně, ale děsně leskne nos. No tak přepudrovat, jo, a hodně. Jo, zasnu, jo. Nezasínej, jdeme nedál. No, nos je dobrý, Pepo. Jo, dobrý. Tak pozor. Kamera jede. Klapka. Učitelka po třetí. Jmenuji se Lídleška Aneška. Já vím, že se jmenuji Aneška Lídlová, učím 14. Přeřeknout se může každej, že jo, co? Ale že jo, to zasnu. Nezasínej, když tě jdeme okamžitě dál. Soudružka se nebude přeříkávat a bude to, že jo? Kamera jede. Klapka. Učitelka po čtvrté. Jmenuji se Aneška Lídlová, již 14 let.
Já jsem vám nemávnul, já jsem vám jsme se domluvili, že vám ukážu, ne? No tak. A úsměv trošku a bezprostředně, přirozeně, jo? Kamera. Kamera jede. Babka. Učitelka po páté. Jmenuji se Aneška. Již 9 let učím na zdejší 14 let. Žáci z mé třídy zachránili tonoucího předsedu Mlčoka Antonína. S naším tanečním kroužkem vybudujeme hřiště ve Stráži. Náš... Vy jste mi tam zapomněla ty Drážďany. Rejžo! Mně dochází materiál. Se vejde ti to cancourek, prosím tě. Tak ho ten zasínej! Ten maniak s tím zasínáním porád. Když se soudružka soustředí, nezapomeň na ty Drážďany, taky máme za minutu doraženou. Jo, prosím vás, Soduško Lidlová, ty mi si nehraj si tady čas letí, člověče. Prosím vás, neříkejte mi Mlčocha Antonína, jo? Ale on se tak jmenuje. No on se tak jmenuje, on se jmenuje Antonín Mlčoch, ne? Jde o tu jeho přirozenost. No tak. Kamera. Kamera jede. Babka. Učitelka po šesté. Jmenuji se Antonín Mlčok a učím ve sběru léčivých inspektorů na tonoucím hřišti. Letos vybudujeme taneční kroužek Národního výboru Drážďané. To nám velice vychází vstříc zdejší 9letá strážnice Lídlová. Stop. Pro mě dobrý. Berem. Stávej rychle běž, rytmus zprávy plní sám, teď už stoupá víš, však to cítíš. Ruce vzhůru už letí, no tak na tanec se těš, chyt ten být, na co čekáš, už se řítíš. No tak to je ta chvíle, tak to je ten čas, kdy duši já ztrácím a vím. Pryč jsou mý rány, mý splíny vzal jas. Vím, že noc, ráno, po víkendy střídám. Vím, že noc, ráno, ďábla v duši líbám. Tady jsem, tyhle chvíle já bych si přál. Prožívat tak každičkej den. A nejenom dnes, veď parketu král. Noc, ráno, o víkendy střídám. Víkend jsou víkend, večně střídám. Vím, že noc, ráno, ďábla v duši líbám. Víkend jsou víkend, ďábla líbám. Žáru lásky, co znám, září v nocích sobotních, no tak se odváž. Než přijde ráno, tenhle víkendový plán, ten je o tanečních krecích, no tak holka ukáž, co je ti dáno. No tak to je ta chvíle, tak to je ten čas, kdy duši já ztrácím a vím, že pryč jsou mý rány, mý stříny vzal jas, vím, že noc, ráno, o víkendy střídám. Feed up.
a Universal Dancers. Bonsoir, mesdames et messieurs. Bonsoir, Paris. Dobrý večer, dámy a pánové. Paříž. Město lásky. Kolebka francouzského šansonu. A právě s jedním nádherným šansonem teď přichází Radka Fischerová. Chci skrýt, vždyť srdce mé je plané, slyšíte je být. Když potkala jsem vás, byl večer mlhavý, já slyšela váš hlas, byl pyšný tak jak vy. Ne, já se nestydím, vždyť byl jste jako král, vrak lánu šedivý, no, ten pane asi stál. A pod raglánem frak a slečnu pod paží, můj bože, krásnou tak, že to až uráží. Jen pojďte sem, pane, ach, jak jste nesmělí, pojďte k mé bílé oblízkané posteli, nikdo vám nezbývá, o jedno dál a neměl na nový takovou, můj pane, držte si od těla. Vy pláčete, pane? To ne, to já nechtěla. Jen pojďte sem, pane, sem ke mně, ke stolu, když pršet nepřestane, budem tu spolu. Dejte si říct, pane, já nechci tulice, nic se vám nestane. I když jsem z ulice na srdci svém, pane, váš pyšný žal chci skrýt, vždyť srdce mé je plané. Slyšíte je být, para, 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 para. In Deutschland aus Park. Guten Abend, meine Damen und Herren, guten Abend. Wir haben viel Spaß, gute Unterhaltung und sehr gute Atmosphäre hier in Prag, in tschechisches Fernsehen. Dobrý večer. Und wir wünschen Ihnen einen wunderschönen Abend, viel Spaß und alles Gute. Thank you.
bulharský ekvilibrista Svetko Svetkov. No a nyní dovolte, abych přivítala další zahraniční hosty. Jsou to naši němečtí sousedé. Karl a Egon. Dobrý večer, milí Dobrý večer. Vítejte v této silvestrovské atmosféře. Vyučujete, pánové, cizí jazyky, ano? Ano. Ano. No, to je velice bohulibá činnost. Já sama se učím cizí jazyky, jenom se bojím, abych nedopadla jako ta blondýna, co v rakouském supermarketu česky povídá, já bych chtěla dvě tuškové baterky. A ta prodavačka, která nerozuměla, povídá, líbíte? A ta blondýna na to, nabíte, pikáčo. No. Líbíte? Nabité. Jako vybité, nabité. No, no, ono to někdy nevíde. To... Javel! Tak co vás dnes k nám, pánové, přivádí? Hledáme jistého pana Beneše. Vůbec nám nefoní tyhle ty Benešovy sekrety. Snad dekrety. Sekrety nebo dekrety. Dekrety. Bych vám přála spíš ty dekrety. No a... Javel! No a co, že si děláte takové starosti zrovna na Silvestra? Původně jsme přijeli o dušičkách, ale... Ale hned na nádraží nás okradla nějaká výzakmán vrána. No, tak snad straka, že to pravda. Vy prý, dokonce na to tady máte celou akademii. Strakova akademie. Tak to mě nenapadlo. Trefné. Pánové, já už vás nechám o samotě, tak ale s... Javol! Ale s Gute. Dobrý večer, milí tifáci. Vítáme vás u další lekce německého jazyka. Ale s Gute. Napřed si, milí tifáci, oslyštíme některá slovíčka. Opakujte si s námi. Lachen. Smát. Lachen. Smát. Lachnit. Veselánit. Lachnit. Veselánit. Scheiße. Zatraceně. Nejpoužívanější německé slovíčko. Scheiße. Zatraceně. Nejpoužívanější německé slovíčko. OPBH. Obvodní podnik bytového hospodářství. OPBH. Byťák. Čechische Schweine. Český soused. Čechy, že švajne. Český soused. A nyní si prosvištíme celé věty. Opakujte si s námi. Triskot, přišel jsem o chalupu v Sudetech a žádám náhradní byt. Ale ovšem, to by neměl být problém. Budete potřebovat dekret, rozumíte? Ein dekret. Scheiße. Já jsem Beneš, těší mě, Herr Scheiße. Benešův dekret? My ablehnen, odmítáme Benešův dekret. Nějaká stracha mi ukradla všude te chalupu. Ale straka zde již nepracuje. K dispozici vám bude pan Kafka. Ale co pak, pánové, to je nějaké absurdní nedorozumění. Guten Tag, Herr Scheiße. Zapomeňte, pánové, na nenávist. Nastává čas usmíření. Dejme se dokopy. Nastává čas rozumu.
do sjednocené Evropy, do společného konzumu. Kde jsme to? Někdo nám přetrhl nit. To byl asi lachnit. No nic, musím běžet, už je spousta hodin. Ha, taková skvrna velikosti německého ojra. Ha? Taková skvrna velikosti německého ojra. Ha, taková skvrna velikosti německého ojra. Eins, zwei, drei. Padouch nebo hrdina, všichni jedna rodina. A co na to rodina USA, malá dina, jich by nádin. Někomu snad vadím, dám si kávu, hodně sladím. Jdu pro prachy na půdu. Zřídíme si fast foodu. Místo nějakých kaváren. Velký řetěz kavkáren. Děkujeme za pozornost, milí tipáci. A těšíme a se. Kavka, už máš chlapa? Mám a dokonce v supermarketu. Tam totiž přijde takový blondýn s černou botou a povídá. Dvě tuškové baterie. A prodavač se ptá. Jak prosím? Vybité? Nenabité. To je zabité. No, nefatí. Tedy, děkujeme za pozornost, milí tipáci. Už je dobrá. Tedy děkujeme za pozornost, milí tipáci. A těšíme se možná zase někdy na shledanou. Při lekce německého jazyka. Do nového roku. Alles Gute. A kdybychom se nějakou dobu neviděli. Cítím vůni ropy. Jdem společně do Evropy. Jo. Vážení přátelé, já bych vám teď řekl něco o sobě, než bude můj konec. Tedy než bude můj konec roku. Musím vám říct, že jsem se nedávno seznámil ve vinárně s jedním jasnovidcem. To byl geniální jasnovidec. Představte si, on dokázal předpovídat ne budoucnost, ale minulost. Úplnej genius. Představte si, já jsem s ním takhle, on se na mě díval a teďka země z mýho nedopitýho kafe, jo, já jsem nedopil nějak kafe a on z toho hádal, potom teda ještě hádal z mýho nedopitýho vína, pak ještě z mýho nedopitýho koňaku.
No a pak byl úplně geniální ten. Bylo to úplně šokující, co mi řekl. On říkal, že já jsem se prej původně vůbec neměl narodit jako chlapec na Žižkově, ale já jsem se měl narodit v Thajsku, tehdejším Siamu, jako děvče, tedy jaksi jako dívka, že? A moji rodiče se těšili, že ze mě bude děvka. A že je budu živit. Ale nějak se to všecko pochroumalo, nebo co prostě při tý, jak je ten zmatek při tý roznášce těch dětí do domu, tak se stalo, že prostě vrána vyklofla, nebo čáp v ráně ze zobáku mě, vyklofnul, nebo co, nebo to, a najednou já jsem se narodil jako chlapec, ještě k tomu mužskýho pohlaví, jo, a ještě k tomu u nás, jo. Ale představte si, jak jsem se měl narodit jako ta siamská kočička, teda holčička, jak jsem měl mít ty šikmý oči, tak to měl ten jasnovidec, jak nějak se to takhle, že mě, když se blížej narozeniny, tak mě ty oči odtejkaj, jo, svěděj a pod očima se mi dělají pytliky. Taky jak jsem měl být ta prostitutka a milovat každýho, kdo mě přijde pod ruku, jo, no tak to se taky tak jako naplňuje, protože vlastně miluju všechny lidi a za peníze vlastně jim poskytuju rozkoš, když to tak vemu, tím, že jim připravuju veselé chvíle. A teď vám řeknu takovou důležitou věc, co jsem v poslední době vypozoroval, v posledních asi několika letech v tomhle státě, že vlastně ten plán toho osudu, abych se stal tou prostitutkou, se beze zbytku naplnil. Páč, přátelé, já vlastně žiju v jednom velkým bordelu. Děkuju vám. Už tomu věřit začínám. V tom klamu nejsem, to je klam. I když což mě těší, úspěch mám. Sál se s náma točí, rejzry cizích očí nás propalují ze všech strán. Je tahu! Je tahu spánek, tůj a klid. Ten, kdo si věří, chce vítězit. Teď i tvoje, ne, neděkuj mi, není zač. Dým zampy stéká, strach se v něm, najdu si tě práje, kouřovém. Sál se s náma točí, lejzrům cizích očí, i se svou láskou uniknem.
už vím, jak žít, a tím si můžeš být, více mne není stát. Je tam spánek tvůj atlet, ten, kdo si věří, chce vítězit. Jsme a krok dál a já. Tenhle rok měl snad kdekdo kulaté narozeniny. A Stele Zázvorkové, která slavila své osmdesátiny, přišli gratulovat Zdeněk Svěrák a Jaroslav Uhlíř a místo kytky jí darovali píseň. Je to blahopřejná píseň, ale aby mohli blahopřát i diváci, tak by vás Jaroslav naučil aspoň první sloku. Ano, to je velice jednoduchá, je to takhle. Silva má narozeniny, my máme přání jediný. Štěstí, zdraví, hlavně to zdraví. Takhle je to jednoduchý. Ale na druhou stranu může být, že ne všichni si budete pamatovat ta slova, tak si z toho nic nedělejte a aspoň tleskejte do rytmu, ať ten narozeninový dárek je hezky zabalený. Takže... Tu, prosím, já to stopnu. Pojď ještě jednou učit. Stella má narozeniny. Nikoli Silva, ano. Počkat. A to jsem i zpíval. Ano. To jsem teda dobrý. Ještě jednou s tou řečí. Řekni. Pojď říct, Jaroušku, já vás naučím. Aha, tak jo. Tak já vás naučím alespoň jednu sloku, je to píseň velice jednoduchá, poslouchejte. Stella má narozeniny, my máme přání jediný. Štěstí, zdraví, hlavně to zdraví. Takhle je to jednoduché. Ovšem. Může se stát, že si všichni nebudete pamatovat ta slova. Tak nic si z toho nedělejte, alespoň tleskejte do rytmu. Ať je ta písnička narozeninová opravdu hezky zabalená. Takže teď zpíváme a tleskáme všichni. Paní Bohdalová, připravte se, budete mačkat osmičku. No, moment, ale proč zrovna osmičku? Protože je čas na polívku. Na polívku teď? No to... Ne, ne, to ne. Já tady mám teď manéž. S polívkou. Jak takové komické číslo vlastně vzniká? Já se pokusím vám to nějak popsat. Komické může být všechno. Kromě vás. No, ale... To už je lepší. Komické může být i prostředí, poušť může být. Humor jsou to přece takové všechny fóry o pouštích a stroskotancích. A může být vesmír dokonce komický, nebo rodina. Rodina. A ten komik si všimne, a teď si všimne něčeho, co si ostatní nevšimnou, no vědí o tom a říkají si, sakra, že jsem na to nepřišel já, to je jednoduchý. Takový ten princip, že děti jsou většinou větší než rodiče. Vladimír, ten bude jednou větší než já. A já jsem větší než moji rodiče, který už samozřejmě nežijí, bohužel. Ale mýho syna by mohl zahrát největší muž v naší zemi. Aspoň hlásí Pelhřimov. Největší muž v naší zemi je Petr Hus s dvěma S. Pánové, Petr Hus. To nemá podpatky. Petře, já tě vítám. Ahoj. Víte se, jak vypadáte, pánové.
Vypadáte jako falický symbol s dvěma kulama. Tak, Petře, pojď, pánové, můžete odejít, my tady zůstáváme sami. Petře, takže ty budeš teď můj syn Vladimír, já ti budu říkat Vladimír, že jo, ukážeme si, jak třeba komik vlastně musí ukázat, jak jsme na tom, jak jsme na daní pohybově, takže my vlastně zkusíme si pomalený pohyb takhle jenom s Peťou, s Vladimírkem, no, co znáším, a vždycky jsem říkal, Vladimírku, až ty budeš velký, já už se těším, jak si zacvičím, on říkal, co si za to zacvičíš, já tě budu liskat s výskokem, lisk. Takže to si můžeme vyzkoušet, jo, to bude komické, ale zpomaleně, aby to nebolelo, takže já už se rozbíhám. A lisk. No, Peťo. Vy jste se tady tohle dělal? Vy jste se dělal tady tohle? No hvězdičky, jak by jako potřeba. Rozumíš, tak to je komické, dobře. Počkej, ne, to byla legrace, kluku. No a teď samozřejmě komik uvažuje dál. Já ti představím moje rodiče už leží. Tvůj dědeček, můj tatínek, ten byl tak malý, že když si chtěl nasadit klobouk, musel se postavit na židle. Jednou jsem měl sen, po revoluci jsem měl sen, jak byla ta euforie, že přijdu domů a tam na zahradě stáli moji rodiče. Říkám, vy jste mrtví, a oni, co pak se tady dalo žít? Takový krásný sen jsem měl, že jsem je viděl. Ale to zase, my máme tu možnost, protože jsme v manéži, v magickém prostoru, takže já ti ty kluku představím, to je prarodiče. Ty jsi tak vlastně Vladimírková budoucnost, ty jsi můj syn a já ti ukážu svoji milost a to jsou moji rodiče, prosím pánové, maminka, moje maminka, to je babička, chlapče, to byla taková žena, jak píše Miroslav Horníček, žena cukřenka. Žena včelička, jak by řekl já. Aby nás pán... Kde se tady bereš? Pojď, maminče, maminka, maminka tě pochová. Cože, maminko? No, maminka tě pochová. No, pojďte. Tak to je moje maminka. Dlouho jsme se neviděli. Dlouho jsme se neviděli, no, když pořád ležíte a ležíte. Toto je moje maminka, Vladimírku. Žena to krásná, příjemná. Maminko, já ti představím. To je náš blb. Vladimír. Ten narostl, víš? Pozdrav pěkně, babičku. Dobrý den, babičko. Co říká? No, jsi moc vysoko, ona tě neslyší. Říká, že tě zdraví. Aha, dobrý den. No, Vladimírku, no nechci ty hubičku snad. Babičce. No. No a podívej se. Teď, aby se sebylo něco komického, když ho neslyšíš, maminko, ty máš koště, nasedni a zaleď si k jeho hlavě. A poslouchej, synáčku, ty si myslíš, že tvoje maminka lítá na koštěti jako stará čarodějnice? No to by se taky mohlo stát, že bych tě tím koštětem s výskokem látla potla mě. Vidíš to? Maminka velicky ostrá. Maminko, já tě tak rád vidím. Tak jsem rád, že jste se všichni tak nějak seznámili. Úplně jsem zapomněl, klukory, ty máš taky dědečka, maminko, já jsem úplně zapomněl na mýho tátu. No, no, no. Jak se má táta, kde je táta? No, to víš, leží v knihách a čte si a jako starý myslivec, no, kronikář.
Pojď, maminko, pojď, chlapče. Doprovodíme maminku. Pojď se tady, pojď. Nějak se tady posaď, usaď se u nich. Pojď, maminko. Pustíme si televizi. Časný a veselý tady od nás. Spát tvé rty líbá.
Probouzím sněmovnu, opravdu, prosím. Pane předsedající, dámy a pánové. To hříšné pokušení. Pokusím se dále odpovědět na otázku pana poslance Kytky. Já bych chtěl odpovědět ano. Pokud bude jenom žádat o to, aby směl létat, nemám námitek. V současné době to není aktuální problém, protože máme zimní měsíce a to znamená, že světelné podmínky jsou plně pokrývá dosavadní časový interval. A pokud... A teď bych chtěl říct ještě několik vět obecně. Vzhledem k silniční síti, vzhledem k hustotě zdravotnických zařízení, vzhledem... To je princip toužné přání. K geografickým podmínkám je taková, že není ve světě země, ve které by byla, která by byla lépe zabezpečena, pokud v diskuzi mě budou položeny ještě další otázky, tak jsem pochopitelně ochoten znovu k tomuto budu vystoupit. Zatím děkuji. Škoda, že ti nejlepší herci odcházejí z politické scény, ale v zákulisí jsou již naštěstí připraveni další a ucházejí se dokonce o hlavní roli, o prezidenta.
Já jsem neohlásil svoji kandidaturu, to nejde. Ne. Já mohu jenom říci, že jsem připraven kandidovat. Co říct, tak? Když mistr takového kalibru... No za předpokladu, že budu navržen, že jo? Já jsem připraven to zkusit. Já pořád říkám, že to má smysl. Já jenom říkám, já jsem připraven, to je všechno. To je strašné. Hlava státu nemá jen reprezentační povinnosti. Jako vrchní velitel ozbrojených sil řídí naše jednotky rozmístěné po celém světě. Prezident Václav Havel po jednání s ministrem obrany a veliteli české armády podpořil vyslání české polní nemocnice do Afghánistánu. Halo? Babi Havel, dobrý den. Halo? Tady Karlička Číšková. Babi Havel, dobrý den. Tatíček není doma a mamička taky nás oba v zaměstnání, aby mi mohli koupit líže. Aha, dobře. Aha, dobře, tak vy jste velitel Káforu, Staví, staví, mravniště, já budeš stavět příště. Aha, dobře. Haló? Promiňte, ale teď si musím nutně zatelefonovat. Haló? Prosím? Karle? Haló? Co si přejete? Haló? No kdo se mi to tam namontoval? Haló, Karle, jsi to ty? Nerozumím, haló, haló. To je pan Gott. Dobrý den, pan Gott, já vám musím říct, že vás děsně zbožňuju. No, ten váš hlas a oči a vůbec. Neměl byste čas ve středu? Co? No, že já bych se s váma děsně ráda sešla, no. Že bychom si jako pohovořili o zpěvu. Já totiž zpívám, no. Já už jsem měla dvakrát něco s hlasivkama. Počkej, nesměj se. Co? Co? Jo, vy byste se fakticky sešel? Pak, to já nevím, tak... Tak třeba v 6 hodin u divadla, jo? A pár god, prosím vás... No počkej, mu to povím. Pár god, prosím vás, mohl byste taky sebou přivést pár Sinátru? No, dobře, to je jedno, já sebou... Čále mu slávenu, ty je to celkem půl. A prosím vás, pane Gott, nemohl byste sebou vzít taky Helenku Vondráčkovou? A smutek duši obnaží, tak to vám povídám. Ne, nejsi jediný, život se občas proviní, já znám to přísahám. Podeští stejné slunce svítí nám, u bouří práci míří kýši nám. Jen roky pořád plynou dál. A s vámi nejsem sám, je. Máme svá plížení a příběhy bez příjmení a v srdci spoustu místa. Ty kolikrát je štěstí blízko nás, po létě může všechno spálit nás. Jen rady pořád plynou dál, tak den, tak to, a vidí zase to. Nestar.
good as sitting alone in the room. Come where the music plays. Life is a cabaret. Oh, chum, come to the cabaret. Good evening, ladies and gentlemen. Dobrý večer, dámy a pánové. Jak vidím, některé věci zůstávají stále stejné, jako ten pán ve třetí řadě, ano. A některé věci se neustále mění, jako ta slečna vedle pána ve třetí řadě. Ale pojďme k tanci. Zatančí vám 8 nejkrásnějších dívek tohoto světa. Mimi, Lulu, Žiži, Frufru, ale také Gogo, Bella, Andrea a Jeanette. Dámy a pánové, naše dívky jsou pro tuto chvíli jen vaše. Protože marná sláva. Life is a cabaret, oh chum. Come to the těžkej flám, kde hrajou jazz, z palých per průsvitnou halenku oblékám. A půjdu bez. Nápad mám, znám fajzl náramnej, čin maj nekštěnej, piano je tam nej. Holky tam krásně řvou a denně se tam rvou a hrá. Nárez, říkaj, že starej byl, tam dneska hraje blues. Prej blues a jazz. Obětí pokojem parketem, máme aspirin, to když se nametem. A budem do rána tančit u piana, co hálí jazz. A budem do rána a Universal Dancers. A teď vám nabídnu ještě jednu soutěž. A kdyby vám náhodou něco připomínala, tak je to podobnost čistě náhodná.
Krásný dobrý večer. Je tady další vydání naší soutěže Já chci být milionářem, u které vás jako každý týden vítá Vladimír Čert. V našem studiu už po 8 sedí pan Jára. Dobrý den, pan Járo. Pan Jára nepracuje, nemá to prý zapotřebí, protože je bohatý. Případnou výhru by vyměnil za ty peníze, které mu na půdě chytli plíseň. Pan Jára je rozvedený, z manželství má jedno dítě. Mimochodem, máte dítě nebo holku? Dítě. Výborně. Vaše manželka z vás prý před časem udělala milionáře. Jak to dokázala? No já jsem byl miliardář. Ano, ano. Někde v hledišti sedí vaše tchýně, můžete jí zamávat třeba. No, a váš beznohý jezevčík. Vidíte, beznohý jezevčík. Jak pak se jmenuje? On se nějak nemenuje. Dobře, no tak jak mu říkáte třeba? Já mu vůbec nějak neříkám. Aha. Tak jak na něj voláte? Já na něj nevolám, on by stejně nepřišel. To je pravda. Pan Jára má hezké koníčky, mezi ně patří třeba zahálka a nezřízené pití tvrdého alkoholu. No a my jsme se v průběhu těch 8 kol dostali až ke druhému záchytnému bodu v hodnotě 320 tisíc korun. Máte z toho vůbec radost? Tak já jsem na těch záchytných bodech, že to nemůže rozhodit. Výborný. Máte ještě všechny 3 nápovědy. Přítele na telefon, pomoc od publika. A nově, až v závěru pořadu, můžeme využít možnost 50-50, ale k tomu se ještě dostaneme. Otázka za 320 tisíc korun zní takto. Co nebo kdo je herpes? Je to za A, německy pan pes, za B, lidový výraz pro hárajícího psa, za C, pásový opar, za D, přezdívka Vlastimila Harapese. Tak, co nebo kdo je herpes? Tak, těžká otázka, čumíš, viď? No. Co nebo kdo je herpes? Za A německy pan pes, za B lidový výraz pro hárajícího psa, za C pásový opar, za D přezdívka Vlastimila Harapese. Takže co? Já vám napovídat nemůžu, rozumíte? Vaše tchýně už se potí. No, to ona dělá, no. Vy jste říkával, že často bývá cítit potem. No, to ona i předtím teda. Takže vy s tchýní normálně? A když máš starosti. Tak samozřejmě je to možné. To stejný princip jako bungee jumping. Nesmíte se kouknout dolů. Ale nás zajímá, co nebo kdo je herpes, a ne, co děláte s vaší tchýní. Já nevím, no. Zkuste to vzít třeba vylučovací metodou, rozumíte? Jako, že bych... Jo, takhle. Nemůže to být třeba za A, německy pan pes. To těžko teda, že pes je, myslím... Dobře. Ne, to je jinak. Takže je to za B. Lidový výraz pro hárajícího psa. To háraj psice, takže psi ne. No, ono záleží, jak ho nakopnete, rozumíte? Takže je to za C, pásový opar? Určitě ne. Takže přezdívka Vlastimila Harapese. Já nevím, jak mu říkají. No, hleďte, máte ještě všechny 3 nápovědy. Můžete třeba využít pomoc od publika tady. To já nechci. Ty mi záviděj prachy a schválně mě raději vyběr. Tak je pravda, že publikum se k vám minule nezachovalo hezky. Dokonce se mi podezříval, že to jsou svině převlečený za publikum. To vám radili, že dravé a nenažrané šelmy jsou Levhart a Pithart. No, to nebylo hezké. Ale třeba jsme tady minule neměli závistivce, rozumíte? Třeba jsme tady měli plný sál idiotů. No. Takže zkusíte třeba zavolat někomu na telefon, nějakou přítele, který vám poradí? No, jedině Václav by to mohl vědět. Definitivně. No. Mám mu zavolat? Tak mu zavolejte. Zavolejme tedy pana Václava teda. Už to zvoní. No.
Dobrý den, pane Václave, tady je Vladimír Čert a soutěž já chci... No, tady je princezna ze Sáby, ale... Ty dějte prdele z někoho jinýho, to už si dneska čertý čert, nazdar. Tak, takže... Nevím, jestli jsme vytočili správného pana Václava, ale vytočili jsme ho hezky. Takže přítel na telefon stále zůstává. Já vám nemůžu poradit, ale zavolejte někomu, kdo vám vždycky pomohl. Tak jedině paní Beata teda. Paní Beata vám vždycky pomohla? No, někdy i dvakrát za odpoledne. Dobře. My tedy zavoláme paní Beatě. Ne, zavolejte. Co? My se jí zeptáme, jestli neví správnou odpověď. No, co? A jak to dopadne? No. Se dozvíme až za chvíli. Co je to? Co? No co by bylo, ty vole, teď jsou reklamy, jo. Aha. Dařivě, oni nevědí, že jsme domluveni. Tak mi nemáš dát normální jsem otázku. Jsem si vzal parťáka, ty vole. A ne takovýhle kraviny. Se musíš dostat na těch 640 a pak jdeme 50 na 50. Já vím, ne, jsme domluveni. Já nebudu riskovat za nějakých 320 upozných. No, já neriskuju asi. Že jsem si vzal tebe, ty jo. Tak si snězí Láďu, vole. Hele, ale za těch 640 mám pro tebe oříšek. Jo. Ve kterém městě byste hledali Pražský hrad. A za 10 melounů, hele, seřaďte od největší po nejmenší tyto známé osobnosti. Jo. Čenský, Skamene, Janoušková, Krytina. Měl dát tohle. Se soustřed a vzpomeň si, co je herkastu. Připrav se, tohle je poslední reklama, myslím. Hele, tohle je jediná reklama na vložky, která se mi líbí docela. Ona chodí v tom skleníku s podceným, jak ji tam kreslí do toho zamlženého okna. Ono to končí hezkým sloganem. Zapomeňte na vaše staré vložky. Já neznám ženskou, která by si na ně vzpomněla. Tak se přijde. Pokračuje soutěžní pořad Já chci být milionářem a pan Jára se rozhodl, že využije možnosti přítele na telefon a že zavolá paní Beátu, která mu vždycky pomohla, někdy i vždycky pomohla. Zavolejme tedy paní Beátu. Ahoj, tady je Beata. Ahoj. Momentálně mám zákazníka v ruku, ale po zaznění zvukového tónu si může začít brnit Karla. Tak, takže paní Beata poradila dobře i tentokrát, ale bohužel byl to záznamník. Jo. Takže co teď, co s tím uděláme? Tak já to vzdám asi radši. To nemůžete, to byste dostal u východu přes držku od ochranky. Vy se musíte dostat na 640 a pak 50 na 50. Aha. Co když vám ukážu, pane Járo, tuhle? No tak tuhle ne teda, rozhodně. Ježiš, pardon, to je moje sousedka v Chorvatsku na Nudy pláži. To je zvíře, co? To je materiál. Jsem si tady napsal vyplavený uhynulý vorvaň. Víte co? Zapřemýšlejte ještě nějakého přítele na telefon, který by byl taková vaše brána k milionům. Je někdo takový? To je jedině Josef. Takže pan Josef je vaše brána k milionům. No si jo. Dobře. Zavolíme tedy pana Josefa. Hm? Haló? No, dobrý den, pane Josefe. Vladimír Čert. Znáte tady pana ano, Jára? Ahoj, Jaroušku. Ahoj, dědo. Takže dědeček, výborně. No, pane Josefe, pan Jára si neví rady s otázkou za 320 tisíc, co nebo kdo je herpes a vyprý jste jeho brána k milionům. Takže já jen dodávám, že na zadání otázky a na odpověď máte celkem 30 sekund. Pane Járo, ptejte se teď. Ahoj, dědo, prosím tě, kam jsi schoval za A tvoje vkladní knížky, za B bábiny vkladní knížky, za C zlato a za D prachy všechny? Babička to všechno schovala do mýho slamníku, Járo. Děkuji, dědo. Děkujeme, pane Josefe. A známý zvuk končí vydání naší soutěže Já chci být milionářem. Vidíte, jak je to prosté. Stačí přijít k nám do studia, od nás zavolat vašim blízkým, o všechno je oškubat a stát se milionářem. Pokud se jich chcete zbavit trvale, přihlašte je do nové vyřazovací paraglidingové soutěže Nejslabší nemáte padáka. Mějte se hezky a za týden zase naschledanou.
No, do půlnoci nám už mnoho času nezbývá a já mám v rukávu schovaný ještě troufy. Ale co troufy? Já tam mám 4 esa a vynesu je všechny 4 na jednu. Eva Urbanová, Helena Vondráčková, Karel Gott a Petr Dvorský. Co chcete víc? Paradiso, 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 parad
chybí na pochutnání se svým podáním. Můj strát, kdo pravdě vesný trik a falší, se tím tu znáš. Můj strát, kdo po poháru dáš si další, si přítel náš. Signori e signori, běžní hodiny neúprosně odtikávají poslední minuty letošního roku a tak mi dovolte, abych v tuto chvíli pozval na pódium dámu, která celý dnešní večer držela pevně v rukou. Postupně rozsvítila všechna písmena naší silvestrovské abecedy až na jedno jediné písmeno B, které patří právě jí. Paní Jiřina Bohdalová. A nový už si klíčem tiše brány času otevírá. Co nového nám přinese, kdo koho potká a kdo koho bude mít rád. Tak hledíme si do očí a čteme si v nich tajná přání přesladká. Jsme i tak trochu dojadí a šeptáme svá nejtajnější přání. Ještě minu pár a nový rok nás do svých komnat velkory se pozvedá. Tak na to, ať je šťastnější, teď každý svoji číši vzhůru pozvedá. Zvon záhy půlnoc odpočítá, my však možná někdy k ránu půjdeme spát. A žádná velká proměna, jen budem o rok starší, což se nemělo stát. Tak hlíme si do očí a čteme si v nich tajná přání přesladká. Trochu dojadí a šeptáme svá nejtajnější přání. Přání přesladká.
šeptáme svá nejpevnější přání. Svá přání. Svá přání.